Také v Sedlčanech soupeřily celkem 3 divize malých racer bugin a ti nejmladší usedli do těchto buginek s motory o objemu 160 kubíků. V letošní sezóně se v této třídě nejvíc daří Liboru Teješovi, který na své bugince vozí startovní číslo 2. A také v tomto posledním závodě roku to byl právě Libor Teješ, kdo se ujal vedení ve finálové jízdě. Stalo se tak už krátce po startu a Libor Teješ od té chvíle už nikomu nedovolil, aby se k němu dostal na kontakt. Druhý dokončil sedlčanské finále Ondřej Hartych a třetí byl Martin Kadlečík. Libor Teješ letos dokázal zvítězit v 6 závodech z celkových 8 a výsledkem toho je samozřejmě titul mistra České republiky. Jen o 4 body v celkovém hodnocení šampionátu méně má na kontě druhý Ondřej Hartych a bronz náleží Petru Kiflovi. V roce 2010 dosáhlo na body v této třídě celkem 13 mladičkých autokrosařů. A to už jsou ti nejlepší na stupních vítězů a protože se jedná opravdu o malé děti, je v racer buginách zvykem odměnit každého, kdo závod absolvoval a to je samozřejmě jen a jen dobře.